Vítejte u duelu Ago Rogue proti Misfits Premier, Polsko proti Francii. Asi momentálně dva nejúspěšnější regiony na základě jarních European Masters. Tomé, my už jsme naše predikce teď říkali, já jsem říkal 2-1 pro Misfits Premier, ty si hořce těžce favorizoval tým Rogue 2-0, takže... Chceš to změnit ještě předtím, Já se zatím budu stát, že Rogue to rozjedou a já jsem komentoval ty tiebreakery a v těch opravdu Rogue, oni hráli takovou tu typickou ligu legend, nehráli žádný divoký draft, to je prostě úplná klasika, nevymýšleli nic šíleného a hráli hodně takovou kontrolovanou, dejme tomu jako podle nějakých pravidel, úplně hru. Otázka je, jestli Misfits Premier zahrajou tenhle playstyle líp, anebo se jim podaří zahrát tu standardní ligu legend o něco lépe než Rogue. My už jsme v draftu Rogue ti berou Raférovku Akali jako first pick, Caitlyn samozřejmě v banu, takže ta nepřijde, takže Akali, která může skončit v rukou Gigandy, anebo i Čekoláda, může být hodně nebezpečný pick, a Pantheon, který je třeba velmi populární pick pro LGD, jestli se nepletu, anebo pro jeden tým z LPL, vím, že to někdo hraje. Pro všechny. LPL. Je to tam hodně populární. Pro LPL, tam jsou tyhle ty... Jak to říct, takový hezky, divoký. Takový divoký picky, tak jsou tam dost oblíbený právě na pozici supporta, ale to je asi tím, že tam ti supporti jako LMAO, tak jsou úplně na jiný úrovni. Tomu se nedá říkat ani support, jo, to je jakoby úplně jiná role v té Číně. Tam prostě hrajou úplně, já ani nedokážu vyslovit třeba Nick supporta Top Sports Gaming, jenom LVMAO je jakoby z GDG, že jo? Ale zbytek si prostě jako nedám. Sport Art, myslím, že hraje Sunny Gaming. Ale to Top Sport nějaký Juju, já, a je to velmi strašně, já se těším na board, že až mi právě řeknu, jak se ty vlastně Nicky vyslovujou. No ale samozřejmě je to oblíbený pick právě do Sunny. A myslím si, že dost silný, hlavně protože Sena je docela squishy hrdina a jak dostane ten CC log, dostane Olen, tak Pantheon má poškození fakt požehnaně. A je to asi jeden z důvodů, proč to právě kluci v LPL vytáhli. Do toho tam máme Ašku, no a Kirei bude hrát svoji Liliu. Livia, kterou jsme mohli vidět předtím třeba trošku víc častěji, až tak moc ne, Tristana padá, takže pick jako odpověď do Akali nejspíš. I tak mě to překvapuje, protože jakoby neřekl bych, jako když si představím, do čeho bys pekl Tristánu na midu. A nebo to ještě bude třeba Aška support? Tady ještě úplně nevím, co Misfits nakonec vymyslí. To je Aška Pantheon bot, Tristana solo linka. Ale otázka je, na kterou solo linku půjde. Otázka je, kam flex. Taky půjde set. To je taky flex pick. A nakonec to bude, podle mě to set v jungli, že jo? Jako taková ta klasika. A Kali by měla jít pro Čekoláda. Ale nic jí asi nebrání, aby šla klidně pro Gigandu. Problém, že Lilia tak je dost dobrá do Akali podle mě a je to jeden z těch super picků, který dokážou locknout. Nejen v tom shroudu, ale i celkově. Dokáže tu Akali dost svázat právě a tak mě zajímá, co nakonec zvolí Giganda. Bude to ne úplně zábavný matchup, bude to tank na top lane, bude hrát svýho Sajona. No a teď už nám chybí jen a jen ta odpověď. Agresivo by pořád mohl hrát Tristanu, tam si myslím, že dosáhne to v pohodě, ale nakonec bude hrát tanka, bude hrát Maokai, takže co na to říkáš, jak se ti líbí tahle crazy kompozice od Misfits a naopak větší taková stabilní kompozice kolem Rogue. No, Rogue, možná jedna z věcí, co mám pro ně trošku obav, tam není úplně nejvíc poškození, hlavně když budeme scalovat později do hry, protože tam už ty base poškození z těch spellů začnou upadat, takže Rogue s takovou kompozicí, která hodně spolíhá možná na nějaký snowball, nebo že čekolad, bude toho dělat hodně. A za svou Akali na druhé straně, tam je hodně scalingu, Maokai, Tristana, Aška, pro mě asi největší překvapení je ta Tristana pro Ronalda. Já si pamatuju, že on hrál Akali, fakt výborně, takže mám velkou naději pro Medellín na týmu Misfits Premier, protože na tom Assassin's Creed picku předtím se předvedl fakt dobře. Teďka má v rukou Tristanu, kterou pikl právě do té Akali, takže i když já jsem si v hlavě říkal, že mě to nepřijde jako až tak dobrý matchup, protože víš, co Tristana skočí dovnitř, Akali položí shroud a co udělá Tristana, že to takový může samozřejmě to Akali odpálit, takže si ho trošku drží do těla. Do bezpečí. Takže hlavně když najde teda Ronaldo čekoláda bez shroudu, tak by to mohlo být pro ně hodně nebezpečný. Takže Ronaldo asi moc dobře ví, proč tohle šampiona volil. Takže tohle je midlaner, má teleport, není to Ignite, takže tam nebude tak velký kill pressure pro Ronalda, takže možná ne až tak moc divoká mid lane,
Ale tady je hodně zajímavá kompozice, Mrs. Premier chcou trošku překvapit. No, dám ti ještě jednu možnost. Kdo myslíš, že vyhraje první hru? A proč jsou to Misfits a měníš svoji predikci z 2-0 na 2-0 pro Misfits? Pořád myslíš, že tuhle hru zvládnou Rogue nakonec uhra. Jo. Přes tradiční playstyle, přes sustain ceny, přes tanky frontline a přes akaly. Dobře, to je cesta, kterou si volí Tom. Vy nám samozřejmě dejte vědět, klidně do chatu, kdo si myslíte, že nakonec vyhraje, a nebo nemám tušení, jestli tam dneska budou lítat ankety, takže určitě nám spíš napište, který tým favorizujete a z jakého důvodu. My se na to samozřejmě s Tomem klidně mrkneme. A ještě jednou všechny vás zdravíme a doufám, že se vám European Masters Playoffs budou líbit. Se mnou tady Tomáš Morčanděl a jdeme si užít tenhle duel. Zara začíná na svým redbuffu, pomalu botlane. Oni se pomáží clear, neškerej, takže to je taková klasika. Co vidíme, jak se Lia stane napřed. Ronaldo skáče dopředu, dopředu. Já už nemůžu mluvit, jo. Proti Čekoládovi, tam byl nějaký pokus o early gank od Kyrie, ale nakonec nic nezískal. Čekolád se jenom v pohodě dostal do bezpečí poblíž své věže. A ta dynamika, kterou vidíme většinou v tom matchupu, Lilia, Set, takže Set se snaží něco udělat early game, prostě hodně gangovat, trošku potrápit lanery týmu Misfits, a naopak Lilia, ta si bude tak relaxovat, farmit, a pokud Zanzara nic nezíská, tak Kyrie ho prostě přefarmí a nebude vůbec překvapením, když pak bude třeba level, dva levely nebo je tři napřed, naopak Zanzara na to je o trošku víc tlaku v té early game, aby nějak prostě otevřel tu hru dobře, získal nějaký ten first blood. Tomu lane room, který ten už je kolem botlane, kde Jezu s Targamasem budou pushovat pod Jessena Braum. Není úplně proaktivní duo, to je prostě takový jako hromada slowů, stunů, poškození tam tak moc není, takže se s Premier určitě budou tlačit na botlane. Který tady velmi dobře pobral právě botside svýho soupeře, teď vyklíruje svojí topside. A Zanzarák teď bude dost behind a právě Lilia, jestli se nepletu, tak má asi nejefektivnější clear momentálně ze všech čempionů. No. Já nevím, jestli tam někdo doklíruje líp. Ona clearne fakt šíleně rychle, co ona dá full clear. A v 3.15 má ho ready smite ještě na Scuttlera. Což jiný jungler podle mě nemá. Možná když skipne jeden camp nebo jeden a půl. Myslím si, že to bude fakt nejrychlejší clear. Je to asi nejrychlejší. Možná taky nedalí bude hodně rychlá, ale asi Lilia bude trošku lepší. Hlavně s tím Moonspeedem, taky ona jak rychle bere ty kempy, tak hlavně běhá i v té jungle hodně rychle, teďka najde Kyrie Zanzara a ještě mu veme kraba, takže Zanzara tady ztratil hodně času, ale pořád je to Zanzara, který má o pár minutů navíc. Takže to je tím ale, že je tam celá botside pro Kyrie a teďka Zanzara nemá co farmit. A Zanzara nemá kam mít prostě, jako nemá. Může jít na botside Scuttlera, to ale nestíhá, tam bude Kyrie stejně dřív. On Zanzara si podle mě myslel, že Kyrie má ready svůj smite, tak to se lívnul a vůbec to nekontestil, i když samozřejmě smite Kyrie neměl. Ten teď asi začne s tím double scuttle startem, což to je strašná pro tragédie pro Zanzara. Teď jsme ukázali, kdo z nás dvoje víc optimista a kdo větší pesimista, protože já jsem řekl, že je to špatný pro Rogue a ty, že je to velmi dobrý, ne. No tak nejprve jsem viděl ty miniony, ale pak když jsem se podíval tu mapu, tak není jasný, co Kyrie zamýšlel, fightíme ale na botlane. Tady fightíme na botlane, Trimby má obrovský problém, přichází i Zanzara, ale ještě na flashování Trimby, flashuje do bezpečí, netrefený Spear a Trimby. Tohle se nakonec zvládá přežít pouze za použití svého flashe a Misfits, ty tady ztrácí flashe dokonce dva, k tomu Ignite a možná trošku škoda, že Jezu nešel pro svůj flash, proto aby tam poslal ten poslední auta tak, aby získal first blood. No ale i pro Trimbyho tohle se nebude úplná tragédie, tady ještě Zanzarak ztratí trošku času, bude právě healovat pro svého marksmana, proto aby Bulat ještě mohl sfarmit tuhle tu vlnu, ale jo, sympatický pokus a tady vidíme, že Misfits prostě můžou tlačit a teď, dobře, teď to jednou nevyšlo, ale potom, až tam ten damage bude, až si jak Aška, tak Pantheon nakoupí ty první itemy na damage, tak prostě Bulight zmizí, ať bude chtít nebo ne, ať je tam exhaust, to bude tolik poškození. A taky těch způsobů, jak se dostat na Bulighta, protože tam přijde dobře trefený arrow, a pak Grand Skyfall, Targamase a
utíkat, být v lightem má samozřejmě Clans, který jo, potenciálně dostane z toho Arrow nebo ze stunu od Targamase, ale těch nástrojů je tam opravdu hodně, pak je to Agresio, je to Ronaldo, kteří oba se můžou dostat docela dost jednoduše na Wu Lighta, takže to bude asi dost často pro Misfits ten průběh toho fightu, prostě naskákat na Wu Lighta, zkusit to zabít, protože když umře Wu Light, je tam čekolád, ale Akali asi nezabije sama celý tým, takže určitě Rogue nechcou ztrácet ty své dvě hlavní keríčka. A myslím, že premiér mají dost nástrojů na to, aby zneškodnili jedno, jo. A bude to nejspíš ten vůlej. Ale tam je prostě Lilia, která úplně v klídečku může právě vyhodit čekoláda z toho šraudu, že dá Q, dá Učko. Čekoládu v šraudu zatím vyprší, Ronaldo může čekoláda vystřelit pryč. Je tam Pantheon, je tam Aška, tam je tolik crowd control, který prostě čekoláda fakt může locknout a Wu Light, aby byl jedinej, kdo bude dávat damage do Maokai, to je hodně těžký. Na druhou stranu, Misfits nemají zase tak silnou frontline. Je tam Maokai a je tam Pantheon, ale není to Brom, není to Seth a není to Sion. Jo, jedinej, kdo tam reálně bude fakt tankovat, tak bude právě Maokai a možná Targamas. A teď tady vidíme, který je na botlane, který čeká. Chtěl by najít Trimbyho, Trimby nemá k dispozici svůj flash. No a Targamas hledá samozřejmě své W. Proto aby mohl locknout Trimbyho, je to přece jenom point click stun, těch už ve hře nemáme moc, těch už je tam opravdu pár. A který pořád vyčkává hodně trpělivosti na straně Misfits premiér. On nemá stejně co brát v té džungli, takže úplně nevadí. Ale se dopředu. Grom, tady to máme. Jedna kulička, ta není trefená, ale Targamas skáče, point click stun je vykásený, double teleport, tady přichází teleporty od obou top lanerů, sleduj Gigendu, ten přichází první a Kirei, ten dostal level 6, dost nebezpečná lullaby, teď přichází na dva hráče, Trimby má obrovský problém a First Blood nakonec sebere právě Kirei z jeho Akali. Dívím se, že Ronaldo nevykásil účko na čekoláda, když používal teleport, protože si myslím, že ta range tam byla, takže Rogue berou kill na oplátku, ale je to kill pro junglera za supporta a kill pro midlanera, takže možná by s tím čekolád mohl být spokojený. Problém je, že Ronaldo teď sebral asi dva pláty. To je nevýhra, že ješ proti Tristáně na lince. Ronaldo dost možná hraje demoliš, aby bral ty playty o to rychleji. Always. Takže se sebral dva a ještě půlku druhého playtu. Engage od Misfits premiér, bohužel nedostali se na Trimbyho, na který ho chtěli původně, protože neměl flash, ale pak ten level up přišel docela dost bod pro Kireje, potom Minionovi, pak trefí, jo, Swirl Seed trefí Trimbyho, Dolittling Lullaby, dobře použitý Unstoppable Onslaught od Gigandy, ale Trimby ten takový štěstí neměl, kill padl, a pak Čekolad zvládl sebrat kill na Targamasovi, takže řekl bych, že Rogue, vzhledem k tomu, že tady nebyl Zanzara, tak z toho vyvázl ještě docela dobře. Ale teďka jsou na tomhle Rift Heraldovi, protože Wu Light a Trimby jsem přeratoval jako první a neutrální objektiv jde pro polský celek. Jo, tady je pět hráčů, s tímhle nemohli kluci z Misfits nic dělat. Možná trošku škoda, že Heralda bere Akali. Já nejsem úplně fanoušek toho, aby si solo laner nebo marksman, nebože support, brali Heralda. Ale jenom z jednoho jednoduchého důvodu, že je strašně předvídatelný, kam ten objektiv půjde, kam ho chceš vyvolat a takhle, kdyby ho měl v Zanzarách, tak on může reálně přijít na jakoukoliv linku. Akali ta bude muset roamovat, bude muset dát teleport a potom, až začít castit toho Heralda, takhle je locknutá na midlane, takže 60-70% počítáš s tím, že prostě čokoládovi něco vyjde, jeho tým groupne kolem midlane, tam bude Herald, ale na to se snáš hledá odpověď, než třeba na Zanzaraha, který ho celou hru úplně nevidíš. To je pravda, jedna výhoda, aspoň taková menší pro čekoláda a možná i tohle jakoby mě dává najevo, jak chcou Rogue hrát hodně kolem čekoláda, protože mu dali toho Heralda kvůli tomu recall, aby se vždycky mohl dostat rychle do báze, dát rychlej reset, nestratit příliš velký množství minionů, jestli když Ronaldo na něj bude tlačit, což zatím vypadá, že Ronaldo má docela kontrolu na tu linku, že neustále jenom pushuje, snaží se brát ty playty a z tohle by se Misfits mohli vytvořit docela slušnou výhodu. Kirei společně s Targamasem na midlane dávají trošku prostor Ronaldovi zapušovat a rovnou rotují k tomu drakovi. Je tady i Agresivo, který přišel z botlane, takže druhý neutrální objektiv v téhle hře nepadne opět pro Rogue, ale ten si zvládnou vzít. Misfits premiér, Ocean Drake, druhý drak bude Mountain, takže nás bude čekat buď Infernal nebo Cloud Soula. Tuhle hru s tím, že je tam dost silných uček,
Hlavně asi na straně Mrs. Premier, že by i toho Clouda měli rádi. Infernal Drake pro Tristánu, pro Ašku, nebo i pro Senu, taky může být dost, nebo Infernal Soula, dost nebezpečná. Takže řekl bych, docela silní draci, ale není to úplně nejvíc brzký drak, takže té Souly se nedočkáme úplně kolem té 22. 23. minuty. No, to rozhodně ne. My si teda alespoň berou to už na, jak jsi správně řekl, a musíme taky zmínit, že midlane Ronaldo tak se dá považovat jako takovej polo LEC midlaner, si tam myslím, že ani neodehrál jedinou hru, ale měl být dvě starting line-upu týmu Misfits, než právě vyřešili ty problémy s Febby Venem. Teď ale Ronaldo najde Zanzaraha, ten nestíhá klidnou tuhle z tu Vardu, takže ale zpátky k tomu, Ronaldo klidně má asi na to, aby se vyrovnal pár midlanerů v LEC, přece proto by ho asi nebrali nejen do akademky, ale předtím do toho starting rostru, kdyby na to neměl. Takže já mám v Ronalda obrovské očekávání a právě jsem strašně rád, že hraje tady na European Masters, protože mi ho může nějak dokázat, můžeme dát ty sympatie k němu a právě dokázat, že je fakt dobrý. A že to nebyl, že právě neseděl na té lavice main týmu kvůli tomu, že je špatný, ale kvůli tomu, že třeba Febby Ven je fakt o poznání lepší. A že i Ronaldo na to třeba má, když v jiném týmu klidně. Vlastně Febby Ven už má vybudovaný jméno, takže tam nebyla tak velká šance, že by třeba Ronaldo si zahrál nějakou tu hru. Ale myslím si, že ty výkony od Ronalda zatím během EU Masters byly velice sympatický. Takže třeba ho v nadcházejícím splitu uvidíme. Genet Skyfall použitá na Woolite, ale... Woolite utíká směrem na River, je tam samozřejmě Trimby a tady bude Lullaby, nebo nepřijde od Kyrie, ale tam měl svoje spoluhráče. Tam byli spoluhráči, dobrá práce, spálený jednou účko, ale Cleanse z Woolite je mínus. Důležitý cooldown pro něj a tady máme toho Heralda. Tohle je Herald, použitý na midlane, to možná ty pláty stejně zvládne vzít, že teď to úplně Ronaldo nemá jak obehrát, ale žádná velká play tam nebude. Targamas skáče dopředu, opět Lullaby na dva hráče, tady přichází účko a první teleport vykástěný od Ronalda. Zanzarach má velmi málo životu a Zanzarach utíká, proto si flashne Kiri a další kill sebere Ronaldo s velmi dobrým teleportem od něj a skvělá práce od Misfits. Tenhle kolaps jim vyšel na výbornou a vypadalo to, že je to close, ale přece jenom nakonec Kyrie Ronaldo z toho udělali situaci, která rozhodně close nebyla. Dobrá práce, hlavně od junglera týmu Misfits Premier, ve kterého mám by the way taky dost velký očekávání. No, tohle pro Misfits zešlo parádně. Zanzarach tam měl sice výborný účko, kdy odhodil Targamase právě do těch dvou hráčů. Byl ten Lullaby, přišla, obrovský štít na Zanzarach, ale toho poškození mají Misfits Premier fakt hodně. Kyrie už s dokončeným jungle to mám ještě flashne dopředu a taky ten TP rozdíl na té midlane. Chybělo tam pár vteřin, mám pocit, teďka už čekulat má svůj teleport, takže nějakých těch 20-30 vteřin, aby midlaner týmu Rogue měl svoje TP na to, aby našli Rogue třeba lepší odpověď na tenhle play od Misfits, ale byl to Ronaldo, který se připojil ke svému týmu jako první a dopomohl jim vyhrát tuhle top lane situaci, který je fakt hodně napřed. 30 milionů a to je ta výhoda, kterou se ta Lidl bude tvořit proti setovi. Zanzara zatím nedokázal najít nic v téhle game, 0-1-0. Takže z hlediska junglerů je to dost úspěšnější pro Misfits. Jo, určitě. Já fakt Kyrie sleduju už docela dlouho. On má za sebou jedno angažmá v LEC dokonce za Misfits, takže jo, za koho jiného. Tam to bylo, když vlastně celá ta akademka nahradila ten legendární main roster, ve kterém byl... Ha, kdo tam byl? Gorilla, Hansam, hele, Arrow na midlane. Tady přichází i Targamas, odkycený Trimby, ten ale skáče na Woolite, přichází Ronaldo a teleport přímo doprostřed. Ronaldo musí jít do flashe, Ronaldo ještě odpaluje Zanzaraha, ale tam je úplně sám. Velká škoda, že Misfits tohle to nezvládli uhrát, přichází Lullaby na Gigendu. A nakonec Sion je hlavním pokusem, Čekolád ale skáče dopředu, Čekolád maže Jezua. Jo, Aškou a to je další kill, tentokrát 3-0 situace pro Rogue a ti zvládají líp teď využít. Zase TP advantage na midlane a srovnávají opět tuhle hru. Misfits chtěli otevřít nějakou dobrou situaci pro ně na midlane, opět ten začátek. Jesus s Targamasem na midlane, mají za sebou Kyrie, jak agresivně je poblíž. Enchanted Crystal Arrow je vystřelený do Trimble, a ten se zvládá dostat do bezpečí, bokne nějaký poškození pomocí Unbreakable a pak Ronaldo dá svůj rocket jump dopředu, ale
tam úplně neměl jak pokračovat v tom poškození a pak se najdeme o pozici, tady už si Mesvěc mohli úplně v pohodě stáhnout, ale řekli si, hele, my zkusíme tu 4v5, Trimby má málo životu, Zanzara taky, ale tady pořád čekovat, který skáče dopředu se svým účkem a pomocí toho Shroudu tu tam potancuje, ještě Flashen do bezpečí, takže moc dobrá práce od Midaře, týmu Rogue. A my jsme si to chtěli zkusit, protože tam viděli ty dva členy, co měli málo životů, ale nehlídaná Akali dokáže udělat fakt velkou paseku v takovým týmfajtu. Ale jdeme fajti dál, který ale nemá se účko, takže Drake teď padne pro Rogue. Mě zajímá, co tam bude za soulu hned potom, co agresivo flashne, budeme mít Infernal soulu, takže samozřejmě drak, o kterýho se fajtit bude docela dost. A myslím si, že ta soula klidně může udělat obrovský difference, hlavně pro Rogue, který by měli Infernal soulu, tak už toho poškození budou mít hodně. Seduj, ale odkycenej Žigenda, nakonec ještě dobrý účko od Woolite'a. A tohle to radši otáčí skoro ve dvou. Tohle tragédie pro Misfits, double kill, teď přebere Zamzarach a seduj. Jezu může dát ještě double kill, Jezu sebere. Alespoň jednoho hráče, ale další tři za jednoho. A jakoby Rogue teď na základě jednoho playe úplně utekli svým oponentům a obrovské chyby přichází od Misfits. Misfits vypadali dost jistě v té early game a teďka situace, co se dělo na midlane, tak ty hrajou Rogue o dost lépe. Woolite se Zanzaranem, co tam vymyslel, ještě Zanzara jde dopředu. Právě na Jezu a použije svoje W čas a tady je Žigenda. Tady je teleport, dobrý stun od Targamasa a Grand Skyfall, takže nakonec Targamas zachrání svého Marksmana. A jo, tu Double Blade of Ruined King, Double Marksman kompozici musíme sledovat dost bedlivě. Ten Baron Ashor může padnout hodně rychle. Tam dost možností, jak právě vyhrát, ale sledujte ten fight. Se zase, my jsme šli dopředu, ale toho času a toho damage, který tady dal Zanzara spolu s Woolite'em bylo fakt hodně. Jo, to bylo krásný kombo, Žigenda tam ještě zvládl vykástit svůj Decimating Smash na tři hráče, přižal tam ten Dawning Shadow od ceny a pak ještě obsaže nám krásně ukazují. Zanzara úplně, John Cena se tam prostě pohodil. Hráče týmu Misfits Premier, Woolite se umřela, ale tak, tohle byla paráda, co nám předvedli. Rogue na midlane, tři killy, v podstatě ve 2v4 situaci, kterou docela dobře nasadujila Žigenda, flashil do bezpečí, ještě Rogue pak zvládli utíct. Agresivo se za tanka snažil vyčejsovat dva hráče, což tak moc často nevídáme, ale Stromeček si žádný kill nenašel v tom chase a zatím Rogue zvládají nacházet odpovědi na ty play a to je i jak hráli Rogue v těch tiebreakerech, oni vyloženě nehledají nějaký situace, oni nejsou tým, který by prostě tě přejel a začal hrát proaktivně, oni se snaží jakoby čekat, až oponent udělá nějakou chybu, udělá prostě něco přežené, nějaký přenaný dive, někdo má dispozici a v tu chvíli Rogue zaútočí a pokusí se tu situaci otočit v jejich prospěch, to se jim v těch posledních dvou fightech podařilo, tomu se ještě omluvit Heralda, 3000 gold lead, jeden drak k dobru, takže Rogue nakonec trošku úspěšnější v té early game, na další na mid game a je otázka, jestli Rogue zvládnou pokračovat v tom, co nám ukazovali, anebo jestli třeba Misfits Premier zvládnou vyscalovat, protože ta backline Tristana Ashe je pořád hodně hrozivá od Misfits. Jo, já bych se fakt dost bál, ale to je Akali, myslím, že Čekolád má fakt výbornou hru, to jak tam dokázal v tom jednom fightu resetovat nejen tu energii, tak úplně všechny ty jeho cooldowny, a dokázal tam vyčistit celý fight, potom ještě utíct. Tak právě tady Pavel, tak je teď jednoznačně tím lepším midlanerem v duelu mezi ním a právě Ronaldem. Sleduj Zanzara, ten se opět rozbíhá dopředu. Minuta a půl do Infernal Drakea. A Kali by chtěla najít Kreje. Fight o Scuttlera. Jo, nakonec vyhraje. Řekl bych, že Misfits, už jenom protože tam běží celý tým a Kirei má svůj smite. Takže rozhodně to bude Kirei. Ale Čekolád půjde dál farmit na botlane, půjde proti Ronaldovi. Je tam level advantage, je tam dokončená Gunblade pro něj, takže teď být Ronaldem, tak se dost bojím. Toho, že Čekolád by mu klidně mohl dát all-in, klidně by ho mohl zabít. A my jsme se dneska bavili o tom, jak vlastně Akali funguje, že to není úplně jako ten tradiční assassin, co skočí dopředu, vymaže jeden target a pak je k ničemu. Díky Shroudu a díky tomu kitu může snadno změnit targety, může dostat snadno na druhý target, může přeskočit vlastně frontline, je tam obrovská mobilita. Takže je to asi hrdina jeden z těch
oblíbenějších, bych řekl, pro midlanery, protože se fakt ukáže, jak jsi dobrý. Není to žádná taková ta Oriana, se kterou dvě hodiny farmíš a pak dáš dobrou shockwave. Tohle je fakt champion, se kterým poznáš výbornou Akali a špatnou Akali. Zatímco u Oriany, tak poznáš hodně dobrou, ale ty průměrný hráče, nebo takový ty hráče na stejný úrovni, tak tvojich Orianu, tam zase takový rozdíl není. Zatímco na té Akali, LeBlanc a tady těch hrdinek, tak tam je a myslím si, že Čekolád fakt tohle hrdinu ovládá na výbor. Jo, Akali prostě musíš zahrát fakt dobře, aby za něj ovlivnil tu hru a byl relevantní na rozdíl toto Oriany, kde prostě, když nejseš nejlepší Oriana na světě, tak furt toho budeš dodávat dost pro svůj tým. Teleport tady přichází, ale ten je nad směrem na top lane, takže my si s premiér odpovídají na tenhle Dragon Call tím, že si vezmou nějakou tu věžičku a trošku farmy navíc, ale pořád Rogue budou tady s tím dost šťastní, protože cesta k ten penál soule pro Senu, pro Akali, jestli Čekolád už teďka je velký problém pro my si s premiér, tak Čekolád s třema infernal drakama, trošku to ability poweru i attack damage navíc, protože pro Akali je docela dost benefitové s obou těch statů a k tomu ještě ta soula potenciálně, to by byla hodně nebezpečná Akali. A padla taky na first pick, takže tohle je ten pick, který my bychom asi od rok měli sledovat nejvíc. Na něho padla ta obrovská priorita, takže se řekl, hele, my tu Akali prostě chcem, protože podle nás je to fakt silný Assassin, asi nejsilnější kvůli té její mobilitě a hlavně v těch teamfightech. Není to prostě Diana, není to Zed, kteří skočí na jeden cíl. Samozřejmě Diana má plošní poškození, ale ti jsou jako víc předvídatelní. Jo, za Akali to můžu vymyslet. Krom Orna, tak je to strašně asi nejsilnější Assassin. Jo, to je pravda. No, Orn dávanej číkáčka, tank, mage, assassin, priest, všechno možný. To je Orn. Ještě vylepšuje tomu, že svým spoluhráčům, že jo? Taková pohoda. Jigenda, ten pušuje top lane. Rift Herald vyvolený na top lane docela rychle. Takže tady možná zkusí aspoň rok pokračovat v tom puši, aby vytřískali z toho Heralda aspoň ten rviš. Trošku zase otevřeli mapu. Vypadá to, že Misfits po té agresivní a proaktivní early game najednou tak trošku zpomalili a řekl se OK, tak radši tu hru trošku sklidníme. Budeme čekat, až třeba nabereme itemy na těch svých dvou Marksmanech, protože double Marksman kompozice může být potenciálně odpojit scalingu. Ale Targama se je odkycenej, tohle je obrovská chyba, přichází Arrow a nakonec to Zanzara, který tam dostává odkyt, tady přichází Lullaby a jdeme fightit. Jdeme fightit, Trimby zapíná své stopbočky, my musíme sledovat Čekoláda, protože Ronaldo byl hráčem, který skákal do bezpečí, ale Čekolád dostal vyzouněno. My ještě jdeme pokračovat, všichni hráči Rogue jsou úplně na minimu. Tohle je velká smůla pro Misfits, ty nám ale teď ukazují, že fighty klidně vyhrát můžou, i když ty itemy jednoznačně nemají proti svým soupeřům. Tam je jedna, tam není druhý item dokončený pro Tristanu, není tam druhý item ani pro Ašku. Tam je obrovský rozdíl na botlane. Jo, a stejně nám teď ukázali, že klidně by ten fight mohli vyhrát, ale Čekolád, ten to tady ještě zahrál. 4-0-2 Akali, obrovský kill teď pro něj. No, aby Jezu ještě nebyl v problémech. Jo, Jezu má problém, má ale flash a má i heal, heal zapíná právě teď. No a k tomu přidá tady i flash, oba samonery jsou spálený jenom kvůli tomu, že Jezu grýděl, aspoň pro 3 miniony. Jo, bylo to zbytečný jít na tu midlane a něco, co od párkrát vidíme, těžko říct, že sebe Misfits něco získali z toho, kdyby to mu zapušovali. Ale Jezu tam asi úplně neměl být. Ten fight, který začínají Rogue, vypadal třeba velmi dobře. Targamas na něm má o životech, ale pak dobře načasovaný Ečko vyblokuje to poškození, takže Targamas nakonec přežije. Agresivo, ten koupil hodně času, kdy přišel toho fightu ze strany, pustil tam svoje účko, takže Rogue se musel trošku stáhnout. Pak všechno fokus padl na agresiva, který nakonec se umírá, ale my jsme s premiér to dost vrátili, jak Jezu, tak i Ronaldo, tam roztočili hodně poškození, přestože neměli dva itemy. Takže potřeba se dát pozor na tuhle duo, ale teďka jsou to jasně Rogue, kteří mají kontrolu na tou hrou. Čekolád je tak strašidelný na té Akali a teďka si chce dát další solo kill. No, tady přichází Gunblade a Ronaldo. Respect flash. Insta flash. To je obrovský problém. On má už Zoniu, on má double penetrační itemy, Zoniu. Tahle Akali, nevím, jak se s ním Misfitsou vypořádat. To je true damage skoro, jo. S tím, co má nakoupený. Žádný magic resisty, jo. Tam nejsou na těch dvou carryčkách. To je úplně potrava pro Čekoláda. Pokus odkyt na Jigendu, ale no, to je Sion. To je Sion, nemá ale svůj flash, zapíná své účko, to agresivo dobře zruší, ale teleport. Teleport Čekoláda, budeme tady mít i Ronalda, takže možná 3v2. Ne, ještě přeskočí Pantheon, 4v2, Trimby je daleko, zbytek týmu. Rogue teď přichází, Zanzara může najít dobrý účko, to nachází právě teď, ale to možná Zanzara bude stát život, nakonec ne, Vulaj to zvládá, shutdown,
bere Ronaldo a Bulaj tam bude. Zachránil spoustu hráčů, tady není shoutout, zapnutá zóny a pro čokoláda, a čokolád flashuje. Dva shutdowny a Kirej si teď vybral své štěstíčko na tenhle zápas. Dva důležitý shutdowny, jak pro Ronalda, tak pro Jezua. Zrovna když tam bude spawnovat další Drake, takže ani ten Infernal Soul Point dost možná nepřijde a tohle by mohlo myslet dost pomoct. Tohle bylo až trošku moc ambiciozního čokoláda a to se ti často stane, když prostě ničíš oponenta, že jo, všechny tam prostě vypínáš na rotaci dvou spellů, tak si řekneš, jo dobrý, já to dáš, no já tam všechny zabiju, ale tady to midlaner týmu Rogue trošku přehnal, situace nejprve odchycený Jagenda čekovat s dobrým teleportem, na to aby zachránil svý otopaře, teďka se mohli Rogue už stáhnout, ale rozhodli se jít do tohle divebu Zanzara s velmi dobrou pozicí, dostal na něj Targamasem, ale pak ho pohazuje právě do tří členů. Přichází Ečko do W a výborný účko důlej, který nachází opravdu hodně cílu. Zanzara umírá jako první, ale pak Čekolad skáče dopředu. Škoda, že nešel po Kiryovi a mohl být kill, takže tohle Čekolad nezadá úplně nejlíp. Draka by si teď chtěli vzít Misfits. Ale Misfits mají Drakea a Rogue vypadají tak, jakože by nechtěli fightit, protože tady Čekolad není agresivou, musí ujíždět do bezpečí, zapíná účko a Jagenda tam na sebe nahání. Všechny hráče agresiva, tohle stojí život, ale deny nutí soul pointu, že to Infernal je pořád v pohodě. Kirej ale musí utíct. Gunblade popnutá od čokoláda, Kirej to zvládá upkajtovat. Tohle je mrtvý agresivo, který má teleport, takže pořád tohle pro Misfits Verve. Oni dost oddálili soulu pro Rogue, což je pro ně nejdůležitější, hlavně oni potřebují nabrat ty dva, tři itemy Power Spiky. Prostě tam jsou tři itemy pro Senu, tím co Ashka má itema půl. To je jeden z největších differenceů tady v téhle hře, bot lane a samozřejmě ta mid lane, když Ronaldo ten se aspoň drží na tu farmu, tím co Jezu, ten na tom není vůbec dobře. No a můžeme asi docela s jistotou říct, že jak ta Tristana do Akali, tak i ta Ashka s Phantomem jsme čekali agresivní kombo, že prostě Jezu s Targamasem tam budou vymýšlet prostě jakýkoliv věci. Tak se to úplně napadlo, jo, Targamas našel nějaký ten gauge, ale pořád to byl Woolite s Trimbim, kteří přežili linku, jsou dokonce asi 35 minionů napřed na Woolite'ovi. Takže řekl bych, že tady tuhle Sana Braum botlane se nepodařilo pro Misfits úplně prolomit. Ani Čekolad se nepodařilo zastavit s tímhle Tristana pickem. Takže s těmahle odpověděma, který hledali Misfits v tom draftu, tak s těma se popasovali Rogue docela dost dobře. A proto je Čekolad teď tak nebezpečný Moralonomicon dokončený. Na to, aby aspoň ubral trošku healingu na agresivovi. Takže agresivo třeba nebude už tak moc tanky v těch teamfightech. 3,5 letemu pro Woolite a ten je tak obrovský za tu cenu teďka. 5000 goldů lead, řekl bych, že z toho fakt většinou bude mít Woolite na sobě. Dokonce 5,5 skoro, 5,4 no, dobře. On se to pořád tak nějak jako zvyšuje, snižuje na základě toho, kdo zrovna veme tu jednu vlnu. Hele, Jagenda možná má zase problém, kdyby ho Kirej chtěl najít. Problém je, že Kirej teď není úplně nejsilnější Lilia. Ta je, jo, teď jako ona je silná, ale dostane výmaz. Ona potřebuje nějaký ten tanky item, ať už to bude Zonia, ať už to bude ten Deathman's Plate. Nakonec se dá zvolí Zoniu, což je takový jeden z těch nejčastějších buildů. A to, že vede o dva levely, je super, ale pořád potřebuje hodně času. A myslím, že ten čas fakt potřebujou. Čekolá teď ale dostává Arrow, tady skáče Ronaldo, spoustu poškození. Dostane Čekolád a není tady nikdo, kdo by mu mohl pomoct. Loba je popnutá, přichází Zanzarak a Jezu. Dostal výmaz, Čekolád ještě zapíná stopočky. Jak dlouho Čekolád žije, Čekolád tancuje, Čekolád našel Kireje a Čekolád to zvládá. Nakonec Kirej zase přežívá s jedním životem, úplně nepochopitelně dvakrát po sobě. Jenomže tohle bude stát Jezu a život, ten nezvládne ukajtovat. 4 hráče, Jagenda je level 16, to je tanky Sion, který mu prostě momentálně Ashka nemůže dá tolik poškození, 3-4, ale není tady ten silný Čekolád, je tady pořád ale Woolite a na to si musí dávat Misfits, obrovský bacha. No, Team Fairy Pal solidně odchytná Čekoláda, který tam přežil fakt hodně dlouho, pak ještě šel zpátky jen, Čekoláda to fakt cítí tuhle hru, si se umřel, ale je hezký, že zabiješ Čekoláda, ale je tam pořád Woolite, který má třeba půjde tomu na seně a jak když jsem viděl, jak se tam Jezu snaží mlátit do toho Sana a Brauma, tam je moc armoru, tam jsou prostě Ninja Táby, Sunfire, Hydra na Jagendovi, level 16. Oni budou in a je tam teleport od Čekoláda, který může začít kásit právě teď. A tak se i děje, přichází dokonce Jezu a budeme tady mít další 5v5.
Inhibitor padá a Misfits musí bránit svoji bázi. Ronaldo dostává tolik poškození od Vulajta. Řekl bych, že pokud má být Akali problém, tak třeba Vulajt tak pětkrát větší problém. A druhý inhibitor je teď open, trefený Arrow, to je ale na Gigendu. To je na to tanky Sayona. Vulajt pořád žije a Vulajt má tolik prostoru na to, aby mohl dávat damage. Je tam Lullaby pro Kyrie, ten když trefí pěkný účko, tak by pořád mohli Misfits vyhrát fight 40 vteřin na dalšího Drakea. Oni jdou dopředu, oni vědí, že teď můžou. Teď dokonce musí. Agresivo, ten je ale v bázi, takže bacha, aby to nakonec jsme se ještě nepřehnali. Čekolát, level 16. 4 itemy dokončený pro Senu. Do toho má boty, takže potenciálně 5 itemů. To je šíleně moc. A tady ještě jednou uvidíme ten rádoby odchyt na Čekoláda. Čekoláda, jak tam potancoval, už jsem se, že určitě umře, ale budná práce, kdy ho spoluhráči ho tam nenechal, prostě ve štyku a šli mu pomoct. Dobře načasovaná zona. A pak ještě skáče pomocí druhého charge. Jeho účka do bezpečí. Tak už mohou týct, ale řekl se, hele, jak to zabít ještě Kyrie. Trošičku chybělo milimetry pro Čekoláda, aby ten kill sebral. Ale Čekolád se umře, ale pořád jsou to Rogue, kteří mají slabší pozici. Ronaldo, ten má úplně nejvíc životů. A Jezu, ten, jo, než by umlátil Gigendu a Trimbio. To jsme se asi nedočkali. Rogue Barrel, nakonec třetího draka. I přestože Misfits zapušovali tu midlane a vypadalo to, že si chcou třeba získat u toho draka lepší pozici. To se jim nepodařilo, protože zkrátka ty power spiky, ty itemy, co mají Rogue, jsou dost jinde. Než Misfits premiér, Ronaldo, level 16, 3 itemy, ještě čekám na ten Last Whisper. A jakmile tam ten přijde, tak už si myslím, že Ronaldo může být, začít být docela velkým problémem pro Rogue v těch teamfightech, ale pořád tam bude Čekolád, který ti bude skákat na hlavu. Je tam Phantom Dancer, ale to ti nestačí na on to bez přežilákali. Nějaký Stormlazer nebo Double Zeal item. A Ronaldo chce rozdát poškození Gigendovi, docela dává. Přece jenom, když si tak vemeš, tak Giganda nemůže tankovat i tak třeba 4 vteřiny, podle mě, Double Marksmany. Ale během toho, co tam udělá Čekolád, bude tam Trimby, co jsem Unbreakablem, Vulajt. Toho healingu je taky hodně, když je tam pro Executioner Skulling, padne. Ta poslední věž, která brání bázi týmu Misfits. Zanzarák ještě tam explashil, to jsou, bylo pojď bacha, hodně. Bacha, to je lullaby na 3 hráče popnutá a Misfits jdou dopředu. Jestli někdy mohli, tak je to právě teď. Zanzarák ale tankuje spoustu damage, účko od ceny je dole a tady jde Giganda, až agresivo jde i pro svůj flash a Čekolád. Teď skáče dopředu, zapíná Zoniu, ta waveka je obrovská, Ronaldo musí flashovat. A 3 inhibitory, bacha, Vulajt má hodně damage. A tady 3 inhibitory, teď půjdou pro Rogue. A tohle byla asi poslední naděje pro Misfits. Takhle dobrá lullaby, to už znovu nepřijde. A mi tady nebude tolik prostoru, Ronaldo ještě zvládá odskočit na poslední moment, ale teď bych měl strach o jezdu. A ten má na sobě Marku, kterou si tam vytvořil Čekolád. A hlavně Čekolád má pořád účko. Teď tam bude Baron Nashor a jak chceš bránit 3 inhibitory dole proti Baronovi. Je 34. minuta, Baron ještě nepadl ani jeden. Ale teď si myslím, že Rogue už mají výborně nakročenou k tomu, aby Misfits přejeli. No a ještě tak se počkat na Misfits, nakonec jsou spatření. Ale bacha, Kyrie skáče dopředu, zapíná Zoniu. Giganda má skvělý flank, ale nakonec první umře Zanzarak. Tradenutej za supporta Targamase, ale Giganda jde dál, sleduj ten damage. Ronaldo odhazuje backlinku. A teď se pouští všichni do Gigendy. Ronaldo skáče na Trimbio a Ronaldo toho damage má fakt hodně. Je tady pořád Čekolád, pořád s účkem a obrovská vlna. Obrovských několik vln, který teď jdou do báze. Ale Rogue nemůžou jít pro Barona a Rogue teď ten fight neúplně vyhráli. Sleduje ale Čekoláda a agresiva. Tady jsou jenom dva hráči, Čekolád flashuje na Kyrie. Je tady ale Ronaldo a trefená bublina. Ne přímo bublina, ale účko od Kyrie, no a Jezu je jediný, kdo brání bázi. Problém je, že Jezu to úplně ubránit nezvládá. Takže Misfits by měli začít backovat. Ronaldo by měl začít backovat. Tomu dal Vulajt úplnou vypínačku. A Vulajt zabíjí dalšího hráče. Teď to možná bude 3-3, ale když se podíváš na stav té báze, ta je třeba 50-3. Jezu nemá žádnou manu a Rogue stačí fokusovat Nexus. Rogue stačí mlátit do jedné budovy a Rogue se ujímají vedení v tomhle zápase. Dost přesvědčivý výkon od nich, early game to tak možná nevypadalo, ale nakonec to byl Vulajt a jeho Sena, která slaví úspěch.
Tuhleru není Hypercarry Ronaldo na své Tristáně, ale je to Bulajt se svou Senou. Byl pak na něm 700 goldový shutdown, to byla fakt krásná hra od něj a my jsme hodně chválili Čekulada, který to dost ničil v time mid game, v těch teamfightech, pak měl pár přešlapů, ale v tu chvíli zabral Bulajt, neměl nějakou hloupou smrt, prostě nevytáhl se a neustále byl tak moc otravný. Pro mě jsme tam vždycky dali, prostě jenom za tu Senu je to takový, já to strašně nemám rád, jak ty auta taky úplně jako nejdou vidět a my si to třeba ani nevšimneme, kolik tam toho ten Bulajt dělá, ale pak už to šlo vidět, tak měl 4 itemy, tak prostě s tou Senou auto tak za auta takem tam nacházel ty squishy cíle a na tom svět úplně nenašel odpověď. A i Žigenda, který mám pocit, že neumřel za celou tu hru a agresivně, ten tam měl sám 0-7, takže neúplně podařená hra od něj, neúplně dobrá třeba spolupráce. Na straně Misfits, kdy půjde agresivo dopředu, my jsme nemohli vidět moc dobře využít ten Grand Skyfall, Arrow, možná občas našli svoje targety, ale úplně to nebylo třeba to, co jsme očekali od toho Tria. Tristana, Aška a Panton, protože za ně fakt můžeš hodně odchytávat. Tam jsme čekali, že naskočí na toho Vulajta, zabijou ho, ale místo toho to byl Vulajt, který se mohl úplně dělat, co chce, ničil celý Misfits premiér, takže hodně přesvědčila hra. Od Rogue nějaký dobrý zprávy a světlý, dejme tomu stránky, tam byly v early game pro Misfits, ale pro mě asi to hlavní, že jak ta Tristana na mid lane, jo, Ronaldo pak doskaloval, ale Čekolad se dostal dobře ze své lane phase za Akali. Nacházel pak i solo killy a Senna Brown botlane taky úplně nedotčená, dokonce napřed snad 20 nebo 30 CS kolem té 11. 12. minuty. To byla obrovská výhoda a takhle si nemyslím, že chtěli Misfits, aby dopadli jak midlane, tak i jejich botlane. Určitě ne, hlavně potom, co vyhráli tu early game, kde vlastně zničili docela dost Zanzara. Ta Lilia vedla fakt hodně, vedla vlastně o celou jednu čtvrtinu jungle, ona pro sebe měla vlastně triple buff start, triple možná ne, Zanzarak vzal redko, ale pak šla rovnou do topside, takže ztratil golemy a vrejty a měla double skeleton start, neměl jsem farmit, do toho Kirej fakt měl hodně dobrou early game, takže jak by Misfits mohli vyhrát, tak tam pořád je nějaká cesta. Myslím si, že by klidně to mohlo být 2-1, ale s tím, jak teď hráli Rogue, tak já se klidně přikloním k tomu názoru a 2-0. Je teda možnost pro Čekoláda a jeho bandu, jak jsi s touhle hru užil, Tome, od 1 do 10? Tohle hra byla fajn, já tomu dám takovou 7,5 z 10. Ale ty třeba zábavným hrám dáváš 7 a týhle dáš 7,5, abych týhle dal třeba tak 5. Jo. Takže bylo to takový to klasický League of Legends, což na jednu stranu se ti může líbit, ale na druhou stranu už jsem to viděl tolikrát, že takhle, kvalita hry byla velká, tam bych klidně dal 8, 9, ale čistě na zábavnost, tak tam bych dal třeba 6. Jako, já věřím, že ta třeba další hra, nebo ta třetí, pokud do ní dojdeme, tak budou ještě zábavnější, takže tohle je takový rozjezd, to třeba říkáme svět zaberou víc, tak, nebude to, bude to trochu jít vyrovnaný. Mausakek, to bude velká na to se těším hodně. Tak my se na chvilku odmlčíme a za malý moment budeme pokračovat.